No nic, hele, já jdu zbudit Edíka. Jo? Au. Až ty se špatně nehlo. Já se jdu ještě lehnout. Ani, au. Ježiši. Hej, ani náhodou. No to už jsou tady. Počkej, podívám se na hodiny. Ono už je 11? My jsme spali do 11. Doufám, že tam jako budou. Doufám, že tam tady jako budou. Do prči. Bacha, vy. Oh, pardon. My jsme trochu ale pojďte dál. Pojďte. Ty jdou, prosím tě. Pojďte vy dvě. Já? No tak já už jakoby kráčím. Ježiš, vy tady máte i 2 stoly. A jo, promiňte, já ho klidím do rohu sem. Po ten první soudý tam má patřit. Ne, tady je docela málo místa. No, to teda je dost. Kdo mě teď schodil? Promiň, maminko. No to je jedno a příště si dávej pozor. Dobře. Dost málo místa, jako kdy my budeme spát. Vy? Hele, já mám nápad. Ježiši, sorry. Hele, náš pes bude spát vedle naší postele. A Ne, Eddie bude spát vedle mě. Bereš? No, ale ty buchty vy dvě necháte na pokoji. Co jim rozkazuješ? Jako minule. Strejdo. Jasný? No. Jo, buchtičky. Mami, můžeme si dát? Můžeme si dát? No jistě. A taky můžeme.